jdeme si najít hru, co by zvládla i máma. Co je Jako, tohle? nevím, a to jsem se nikdy Od nehrál. 5 let. To by trochu víc než... No, tak nějakou normální. Ježiš, co jsi to tam zase mačkla. Tak já nevím, jako... A která je nejhranější hra třeba v Robloxu? Já nevím. Nějaký posilování, jako... Nevím. Jo, se dá jít ještě do boku. Aha, tohle mě baví. Tohle z toho. Play, jo? To mě baví. Ten náhledák ti trochu lže. Jak to? Náhledák lže, že tam je něco jiného, jo? Jo, úplně. Takový. Aha. Jo, ale tohle je taky docela logická hra. Co mám dělat? Koukej, já ti to ukážu, jo. No tak to zvládnu, ne chodit. Očividně moc ne. Ale tak snažím se. To je můj barák. Ty to hraješ, jo? Já to hraju. A co mám dělat? Prostě tam chodíš, zabíjíš a sbíráš peníze. Čím mečuju? Takhle, Já takhle mečuju a sbírám peníze. A já myslím, že budu počítat, jak se hrajou, jak jdeš rovně a vbíháš do těch brán a máš počítat, že jo? Můžu zabít i pána? Ne, to ne, jako to neobsluhuje, kámo. A tak koho mám zabít? Já bych chtěla zabít tohohle pána. No, nech ho být, koukej. Pát si to tomu nedovolí. Chceš někam dojít k nějakému baráku? Můžu si vzít nějaký peníze? Ne. Protože tady jsou jiný. Nevím. Tady můžu zabít tohohle, kouká. Hača. Jsou ve škole, ne? Očividně. Neberte žádný peníze, ty zabijou. Tak jdeme ven vraždit. Free cash, to bych si mohla vzít, ne? Ne, to jsou Robuxy. Aha. A my nemáme Robloxy. Robuxy, ne. Robuxy, Jo, pořád jsme dluhý slibila jsme náhodou, ne? No to je promlčený. Není promlčený. Tak já už někoho zabít. Protože tak chceš někomu dojít. No. Víš ho? Nechoď do těch, do toho červeného nechoď! Tě. Co jsem? Zabiju ti to. Jak to? Řekl, že to nechodíš. A to jsem řekl pozdě. Kde mám ten meč? Co ty? Ale. Knife. Ten už. Není meč. Červený vraždí, jo. Co mi to tam furt? Jsem se udělala. Ne. Okay, to je krásné, ne barák, úplně nádherné, je banka. Proč to červený mě zabije? Protože to jsou lasery. Do toho můžeš jít, protože to je náš barák. Aha, a já chci toho člověka jinýho. Tak běž třeba někde ho ne. Au. Nevím, tam furt mačkám. Tak když přejdeš přes tu cestičku. To je člověk. Okay, jestli přeskočím k němu. Ča. Běž blíž? Boj. Blíž. Boj. Už jsem u něj blízko. Boj. Tak tam vyskočil za ním. Boj. Mňam. Je to schovaný, když aby to nikdo neviděl, že jsem blíž. Běž do mě, koukej, už jsem ubrala. Chlápeček, já mám sebe healovat, takže. Co to znamená, že se healuje? A já po něm. To můžu se složit. Ne, on se složí zpátky tam, koukej. Čau, kámo. Už nejde vraždit. Protože tam jako, teď jde vraždit. A teď se. Ale to nechci. Kuf. No dobrý, tak vraždit vždycky stačilo. Dám tam jinou hru, tahle to chápeš kde. Chápeš, tak